seď, buď opatrný. Děkuji ti, že jsi se smiloval. Mustafo, tolik jsem se za tebe modlila. Díky bohu, že i tu pohromu jsme překonali. Nechť tě mocný Bůh ochraňuje. Amen. Obdivuji vaši velkou odvahu, princi, výborně. Když jeho výsost oznámil, jaká je situace, všichni vezíři se o vás vyjadřovali s chválou. Já jsem jen plnil své povinnosti. Stejně nebuď tak statečný, Mustafo. Uvrhl jsi svůj život. Svoji budoucnost v nebezpečí kvůli někomu z podaných. Sultánko. Je mojí povinností ochraňovat práva všech, kteří nám věrně slouží a kteří se pro nás obětují. Protože když nevládnete spravedlivě, nemůžete čekat věrnost. Cihangire, bratře můj. Moc mi chyběl, bratře. Taky jsi mi moc chyběl. Mehmede Mihrimah, jak se máte? Jsem moc rád, že ti vidím, princi. Vítej. Děkuji. Bratře, vítej. Moje krasavice, Mihrimah, rád tě vidím. Pojďte ke stolu. I mě princ Mustafa velmi překvapil. Je jasné, že už získal dost zkušeností. Plně si věří. I přes tvůj příkaz měl odvahu k tomu, o čem myslel, že je správné. Bude se muset dopustit chyb, aby mohl najít správnou cestu. Ale důležité je, aby byl spravedlivý, milosrdný a rozhodný Hirem. Jak jinak by pak mohl vládnout Osmanské říši? Máš pravdu. To je pro prince, který je na trůně ve tvé provincii, důležité. To, že tu záležitost úspěšně vyřešil, mu zajistilo velikou úctu. Všichni o něm mluví. Doufejme, že bude vzpomínán takto úctivě a s chválou. Amen. Mihrimah, jak se mají Selim a Bejazit? Jako vždy, pořád se škorpí. Hádají se o to, kdo pojede na výpravu. Musel bys je vidět, bratře. Vedou boj o to, kdo se jeho výsosti ukáže v lepším světle. Obzvláště Bejazit. I z něho už je pěkný silák. I on se chce zúčastnit výpravy. I já se zúčastním. To ještě scházelo. Esmohan, co je ti? Ani nepromluvíš. Co se stalo? Že se tak mračíš? Už celé dny si za mnou nepřišla. Zlobíš se na Mehmeda? Co se stalo? To ať řekne Mehmed, neodpověděl na její city. S dovolením. Jak to mluvíš, Mihrimah? Co je to za hlouposti? Jenom jsem tak žertovala. Cihangire, pojď, matka už čeká. Hirem neuspěla. Pokusí se znovu. Z toho má největší strach. Kdyby se teď jeho výsosti něco stalo, na trůn usedne Mustafa. To by byl konec jí i jejich dětí. Bůh dej jeho výsosti dlouhého žití. Chtěla bych říct amen.
ale nejde mi to na jazyk. Hatidže, to je právě to, co Hirem chce. Poštvat dynastii proti sobě. Nikdo a nic není cennější, než je naše rodina. Jestli se zachováš k jeho výsosti neuctivě, budeš muset čelit i mně. Stejně nestojíš při mně. Hatidže, proč vstupuješ bez oznámení? Měla jsem učinit rozhodnutí. Tedy ohledně Bálibeje. Ano? Už jsem se rozhodla, matko. Provdám se tedy za Báliho Beje. Sultánko? Běžte do kočáru, přijdu. Sultánko, já nevím, co bych řekl. Od toho dne nemám pokoje. Nemohu zamhouřit oka. O jakém dni to mluvíš? Kdy jsme se loučili. Nebylo to vůbec jednoduché. Pořád se velice trápím. Ať dělám, co dělám. Láska k vám je... Ta opovážlivost. Zapomněl jsi, že před tebou stojí sultánka. Francie je velkou dcerou církve, že? A král František je největší křesťanský král. Vládce Karel zase reprezentuje Řím. Již nadešel ten správný čas, aby se tito dva velcí představitelé Krista konečně usmířili. Máte samozřejmě pravdu, svatý otče. Avšak stejně tak, jako král František nepřijal moji císařskou korunu, tak neuznává ani moji nadvládu nad italským územím. Jak bych mohl území svých předků přenechat nějakým Španělům? Jistě je to ale čestnější, nežli se skrývat Sulejmanovi pod sukní. Tohle říká vládce, který se, když přijde na Sulejmana, raději schová pod postel. Pánové, prosím vás, uklidněte se, všechno se to nějak vyřeší. Kdyby se při obléhání Konstantinopole křesťanští vládci spojili, místo toho, aby se zabývali sami sebou, byla by dnes Konstantinopol stále jedním z největších středisek křesťanství. Moji mocní synové, neudělejme tu samou chybu. Nepřišel jsem se hádat, ctěný otče. Ani já ne. Dejte Milán Orleánskému dožeti a my si poté upevníme vztahy s Habsburskou dynastií radši sňatkem. Milán je náš, otče. Tak klid, prosím, pánové. Co pak vy chcete kvůli jednomu městu uvrhnout v nebezpečí celý křesťanský svět? Uzavřete na 10 let příměří. Záležitosti zdánlivě neřešitelné se za tuto dobu vyřeší a pak uzavřete dohodu. Řekl bych, že pro mě je to asi schůdné, otče. Pokud bude mír, můžeme držet Turky na uzdě. Toto je slovo hodné vládce. Králi Františku? Než bude podepsána jasná dohoda. A pokud nebude do čela Milána jmenován vůdce z Habsburské dynastie, pak i já uzavřu s králem Karlem příměří. Sláva, Bůh vyslyšel moje modlitby. Konečně budeme moci společně obrátit všechny zbraně křesťanského světa přímo proti Turkům, drazí pánové.
Výsosti, je čas odjezdu. Přišel jsem se rozloučit. Šťastnou cestu a buď zdrav. Vyřiď mé pozdravy máhy Devran. Výsosti, už se připravuji na tažení. Jak dorazím do Manisy, urychlím to. Dobrá. Udělej přípravy, ale ne na výpravu. V mé nepřítomnosti budeš vládnout Anatolii. Protože tvůj poslední úspěch prokázal, že to dokážeš výborně. Jak uznáte za vhodné, výsosti? Výsosti, kéž by s námi mohl jet bratr Mustafa, dodal by nám přítomností odvahu. Dnešek je podle mě opravdu velkým dnem, pánové. Dva velcí zástupci křesťanství pohřbili před očima Říma i před očima světa své zbraně, jež proti sobě pozvedli. Jestli tedy bude Španělsko chránit naši vládu, potom bude mír trvalý, to určitě ano. Místo, abychom se zde zabývali pouze malými městy, musíme vysvobodit křesťany na východě. Ano, to máš plnou pravdu, synu. Vzhledem k tomu, že jsme nastolili mír, již můžeme s klidem podniknout i křížovou výpravu. Oznamte hned benátskému dožeti, pak i neapolskému králi, janovskému vévodovi a také nejvyššímu mistrovi maltéských rytířů, že požaduji jejich plnou podporu na křížovém tažení. Prosím vás, všechno jim to vyřiďte. Nač takový spěch, svatý otče? Pro dosažení velkých cílů je přece třeba velkých příprav, ne? O jakém spěchu to mluvíte? Víte, už začíná být podle mne skoro pozdě. Jak můžeš navrhnout, abych se zúčastnil výpravy? To kvůli tobě. Už nejsi dítě, Mehmede. Nauč se, kdy co říkat. Ponížil jsi mě před výsostí. To jsem neměl v úmyslu. Odpusť mi, prosím. Já vím, bratře, já vím. Jaký krásný pohled, princové. Chci vás vždycky vidět takto. Sultánku, Mehmed je můj bratr. Nebojte, vždy nás uvidíte takto. Dobře. To se vracíte do Manisy tak rychle? Ujmu se svých povinností. Mám vám vyřídit pozdravy od Ristema. Udělal všechno, co bylo v jeho silách, aby mi pomohl. Je to moc významný paša. Jistě bude pokračovat ve vynikajících službách. Nestačili jsme si promluvit. Jak se má máhy Devran? Je spokojená s životem v Manise? Můžete si být jistá, že je spokojenější než tady. Bůh dej, ať je pořád šťastná. Vyřiďte jí moje srdečné pozdravy. Budu ráda, když přijede, až bude tažení. Když vy tam nebudete. Vyřídím toto vaše upřímné přání. Sultánko. Princi? Esmahan je už mladá žena. Je třeba, abychom je co nejdříve provdali za někoho vhodného. Jak vás to najednou tak napadlo? Nač ten spěch? Není jisté, jak dlouho tažení potrvá. Alespoň je třeba se zasnoubit a oznámit svatbu. Vzhledem k tomu, že takhle mluvíte, asi máte nápadníka. Malko Čoglu Bálibeje. Chceme, aby se Esmahan provdala za něj. Takže to má být tedy politický sňatek, že?
Nevidím v tom nic špatného. Protože Báli Bej je věrný rodině a je to mocný muž. Díky němu budeme vůči Hirem silnější. To je i Hisrev paša. Ale háty, že sultán se za něj stejně nechce provdat. To není to samé, paša. Pašo, přišel Hisrev paša. To je ale náhoda, že? My o vlku a vlk za dveřmi. Co to má znamenat? Proč jste ho sem zavolali? Hátidě, buď klidná. Přišel jen na návštěvu. A navíc se tak aspoň seznámíte. Bejazite, tak tady jsi. Co je Selime? Jdu od jeho výsosti. Řekl mi, kdo se zúčastní výpravy. Lituji, ale ty tu zůstaneš. Pojedu já a bratr Mehmet. Odpusťte mi moji troufalost. Ale už dlouho se s vámi chci setkat. Dnes se mi poštěstilo. I když vy mě asi vidět nechcete. Není třeba. Nemá to nic společného s vaší osobou, paša. Vím o tom, sultánko. Minulost je někdy s námi. Jeho výsost přikázal, aby se náš sňatek uskutečnil potažení. Avšak můžete být klidná. Nechci žít ve sňatku, se kterým nesouhlasíte. Omluvte mne. Dále. Výsosti, přišel princ Bejazit. Ať vstoupí. Výsosti, Selim, proč jde na výpravu on? Už nejsem dítě, dokážu uspět. Ty mi nevěříš? Bejazite, můj statečný princi, jistě, že nejsi dítě. Jsi velký mladík a proto zůstáváš zde. Je správné, aby všichni princové odjeli na výpravu? Kdo bude ochraňovat Istanbul, když všichni odsud odjedou? I matka mi říká to samé. Ať to zůstane Selim. Proč vždycky zůstávám já? Na to se neptej mě, ale sebe. Přemýšlej, kde jsi udělal chybu. Vrať se do své komnaty. Bejazite? Sultánko?
Dále. Esmohan, konečně jsi přišla. Dlouho jsi tu nebyla. Je vidět, že pořád nic nevíš. O čem mluvíš? Provdám se za Báliho Beje. Moje matka v tuto chvíli mluví s jeho výsostí. Co to říkáš? Je jasné, co říkám. Provdám se za Báliho Beje. Snad je vše v pořádku, oč jde? Nejde o nic zlého. Kvůli všem těm nepříjemnostem jsem si nenašla čas, abych si s tebou promluvila. Chtěla bych provdat Esmohan. A za koho? Pokud to i ty uznáš za vhodné, chci ji zasnoubit s tvým služebníkem Bálibejem. Ebusude! Sultánko, odpusťte mi. Vítejte v mém domě, sultánko. Děkuji, pane Ebusude. Nezlobte se, nevěděl jsem, že přijdete. To nevadí. Sultánko, sedněte si. Zeynep, dlouho se nezdržím. Sultánko, posaďte se. Řekněte nám, co je důvodem vaší ctěné návštěvy. Prosím, sultánko. Díky. Měla jsem právě cestu do Starého paláce, protože jsem zvědavá, jak pokračují přípravy na stavbu mešity. Sultánko, na trhu s ženami jsem se setkal s majiteli pozemků a s obchodníkem. Prodeje podle zvyklostí i nadále pokračují. Čekám zprávy od dvou majitelů pozemků a jednoho obchodníka. Avšak nemějte obavy, v co nejkratší době jistě přesvědčíme i je. Dobrá. Pane Ebusude, ta stavba je důležitá, tak nechci, aby se něco pokazilo. Pokud bude třeba, dejte jim za majetek víc peněz. Nemusíte mít obavy, sultánko. Můžete být klidná. Zeynep, nabídni sultánce něco. Sultánko, s dovolením. Dále. Výsosti, nesu vám zprávy od egyptského bejler Beje Hadima. Čti, o co se jedná? Poté, co jsem vstoupil do vládcova vznešeného vojenského stanu, jsem se snažil, aby se indický obchod dostal do stavu, jako když se snižoval vliv nevěřících na pobřeží Indie. V loděnicích v Suezském průplavu se dokončují přípravy 70 lodí. Připravil jsem děla Badaluška, která budou v galérách. Protože tady to začíná vřít. Kvůli indickým nevěřícím, gudžarátský vládce Bahadir Šáh poslal svůj harém s vezírem Asafem Chánem a pokladnicí do Mekky. Jednoho muže poslal do Osmanské říše a žádal o pomoc. Když se to indický nevěřící dozvěděl, dal gudžarátského vládce zabít. Jestli ihned nezakročíme, Indie se dostane do rukou nevěřícího. Čekám na rozhodnutí vaší výsosti. Řekni Ajazi Pašovi, ať tuto záležitost přednesou na radě. Jak poroučíte? Co papež? Zajistil už mír mezi Františkem a Karlem? Zatím nemáme zprávy, ale sledujeme to. Pojď, posaď se tady.
Je jeho výsost ve své komnatě? Princezno, jeho výsost je společně s Bálibejem. Už dlouho s tebou něco je. Máš trápení či starost? Jaké pak starosti? Připravuji se na tažení. Čas utíká rychle. Nadešel již čas založit rodinu? Osud mi to nedopřál. Říká se, že člověk si pro všechno najde nějakou výmluvu. Ale když už jsi tady po mém boku, měl bys založit rodinu a žít spokojeně. Dá-li Bůh. Ano, dá-li Bůh. Dnes jsem přišla Šach Sultan. Mluvili jsme o tobě. Vidíte, jako ženicha pro svou dceru. I podle mě je to vhodné, co říkáš? Pokud vaše výsost dovolí, bude mi ctí. Ty mi hlavně pověz, co říká tvoje srdce. Mihrimach, co se děje? Přišla jsem za jeho výsostí, matko. Ale je tam Bálibej. Šach Sultan se setkala s výsostí, protože chce provdat Esmuhan za Báliho. Určitě o tom teď mluví. Sultánko. Mihrimach. Sulejmane? Pojď, Hirem. I ty, Mihrimach. Moje sluníčko, posaď se tu. Dnes jsem byla navštívit Zeynep. Byl tam i pan Ebu Sud. Mluvili jsme spolu ohledně stavby mešity. I já se o to starám. Před chvílí tu byl Bálibej. Byl zachmuřený. Stalo se něco? Trochu jsme si povídali. Jednalo se o jeho sňatek s dcerou Šáchu Ban Sultan. Opravdu? Jak milé, hodně štěstí. Ale je vidět, že se Bálibej nemá v úmyslu ženit. Očividně má v srdci někoho jiného. Pozor, ctěný princ Mustafa. Vítejte tu, princi. Vítejte. Ajše, jak se má Nergis Šach? Je v pořádku? Díky Bohu. I ona je šťastná, že jste se opět vrátil. Mahidevran Sultan vás očekává ve své komnatě. Pojďme. Mustafa. Matko. Můj syn. Moje všechno, můj princi. Málem jsem umřela, když jsi tady nebyl. K čemu to bylo, Mustafa? Jak jsi mohl sám sebe takhle ohrozit? Na mě jsi vůbec nemyslel. Už jsem zpět. Neměj obavy. Pověz, co se stalo. Jsem zvědavá. Jeho výsost
mě učila být spravedlivý, matko. Ale když se já snažím být jako on, raději mě vždy potrestá. Když jsem byl u něj, řekl, že se nezúčastním tažení. Princi? Sultán Sulejman Chán. Kde je Hatice? Velmi se s vámi chtěla rozloučit, výsosti, ale má žaludeční problémy, odpočívá. Že jí přeji brzkého uzdravení. Vyřídím to, výsosti. Šakhuban? Přeji šťastnou cestu, ať máš nabroušený meč. Budeme se za tebe modlit. Bůh tě ochraňuj. Hirem. Výsosti, budu toužebně očekávat tvůj návrat. Piš mi dopisy. Jistě, budu psát. I já ti budu psát. Budeš mít zprávy o všem, co se tady děje. Jehangire, můj synku. Jsi jistý, že Hirem Sultan stojí při tobě, Paša? Co ti myslíš? Do rady nevzali tebe, ale Hisreva Pašu. A potažení se prý ožení s Hatice Sultan. Jeho výsost to tak uznal za vhodné. Nevím o ničem, co by Hirem Sultan nedokázala. Zřejmě v tebe přestala věřit. Nech těch planých řečí. Ale doslechl jsem se drb o Esmahan Sultan. Ona má prý vztah s Bálibejem. Řekni, ty o tom víš? Šach sultan chtěla, aby se vzali. Ale jeho výsost to neuznal za vhodné. Vložila se do toho Hirem sultan. Lépe řečeno Mihrimach. Snad tě to netrápí. A proč by mělo? Mě to nezajímá. Vím, jak se díváš na Mihrimach. Nedělej si naděje. Nemodli se za něco, co je nemožné. Dávej si velký pozor na to, co říkáš. Nikar. Rozumíš? Sultánko? Chtěl jste odjet bez rozloučení? Nechcete se ženit s Esmouhan? Prý máte v srdci někoho jiného. Nejsem to já? Proč to skrýváte? Sultánko.
Já nic neskrývám. Nemám v srdci vůbec, ale vůbec nikoho. Není to proto, že bych se bál. Nesouvisí to s tím, co jsem prožil. Nic k vám necítím, sultánko. Bratře, kam se chystáš? I já jedu na výpravu. Svěřuji ti matku a Mihrimach, až to nebudu. Nikomu nic neříkej, ano? Neboj se, nepojedu sám. Počkej tady. Princi? Řekl jsem, počkej tady. Oblečení je připraveno. Schoval jsem ho na rohu u naší studovny. Dobrá práce, Hasane. Jak proklouzneme jim, princi? Půjdeme na hodinu. A potom se oblečeme. Budou si myslet, že jsme na hodině, ale my budeme na cestě. Pojď se mnou. Mysli pozitivně, Pašo. S pomocí Boží, až se vrátíme stažení, doufám, že oslavíme naše vítězství na tvé svatbě. Nejdřív musíme bezvěrce přemoci. Neslyšel jsi? Francouzský král zapomněl na minulost a uzavřel mír s Karlem V. To je papežova práce, Pašo. Aby se zachránil, neměl jinou možnost. Vidíš, co způsobí strach z Osmanů, to je nevídané. Hejsrebe, Pašo. Blahopřeji. Stal se s druhým vezírem. Byla to pouze vůle jeho výsosti, Hristele, Pašo. Nebo k tomu máš nějaké výhrady? Jaké pak výhrady? Vždyť jako balkánský bejler bej máš na tuto pozici nárok. Nevypadá to dobře, Pašo. Doufejme, že místo tvých plánů dostat se do rady nakonec nepřijdeš i o své místo. Nemějte obavu, Litvy, Pašo. Na toto místo jsem přece nespadl z nebe. Zasloužil jsem se o něj. A proto nebude tak jednoduché mě z něj dostat. Povstaňte! Sultán Sulejman Chán! Ajazy, jsou přípravy hotovy? Ano, jsou. S vůlí Boží se můžeme vydat na cestu. Dobře. Kapitán Paša se vydá na moře. My po pevnině do Moldávie. Nastal čas ukázat začetoho loket Karlu V., Františku I. a spojencům, kteří chtějí dobít Istanbul. Svěřují ti sídlo říše. Mustafo Pašo. Děkuji vám, výsosti. Jistě. Sulejman se už vydal dobývat Moldávii. Moldavský vojvoda a můj bratr, rakouský král, Ferdinand I., Sulejmana v Moldávii zdrží. Z druhé strany potom spojenecká flotila zlikviduje
flotilu vedenou Barbarosem. Dáli Bůh. Jistě, když bude Sulejman v Moldávii, naše flotila zaútočí na Istanbul a zachrání město, kde schřadlo křesťanství. Pod mým vedením dosáhneme největšího vítězství tohoto století. Dějiny budeme psát my. Španělský král sní. Turci nejsou snadné sousto. Jejich vojsko je větší než naše. Flotilu mají silnější než dříve. Kapitán Barbaros je skutečně velkým námořníkem. Co jsem udělal v Tunisku, je vám přece jasné. Zachránil jsem je od bezvěrců. Proč tomu kapitán Barbaros nezabránil, to mi řekněte. Francie nechce být součástí aliance. Svatý otče, nechci nic říci, dokud se nevrátím do vlasti a situaci tam ještě neprodiskutuji. Svatý otče, když bude válka proti Turkům, vězte, že jsem vždy rozhodně pro. S vaší podporou jsem předurčen k tomu, abych Turky zlikvidoval. Senioro Gabrielo, buďte vítán. Dobře, už můžeš jít. Rychle mluv, našel jsi sestru? Kdo je to? Bylo to těžké, ale zjistil jsem, kdo je vaše sestra, senioro. Kdo je to a kde je? Pojďte se mnou. Senioro, odpusťte mi, neviděla jsem vás. Ihned budu informovat sultánku. Lucrecio! Lucrecio! Senioro? Kde vy se tady berete? Čekám tu na vás, sultánko. Jistě, princi, ano, máte pravdu. Princi! Princi, to jsem já. Janovský obchodník Benito. Pamatujete si mě? Potkali jsme se v domě seniory Gabrieli. Pamatuji, seniore. O co jde? Dlouho vás nezdržím, princi. Přišel jsem kvůli seniore Gabriele. Jsou tu věci, které byste o ní asi měl vědět. Sultánko, jak jistě víte, bez souhlasu není možné, abychom koupili něčí majetek. Na tržnici Avrat je jedna žena, je to samotářka, ale nechce dům prodat. Měli jste nabídnout dvojnásobek. Nejde o peníze, sultánko. Ta žena svůj dům prostě prodat nechce. Řekl jste jí, že kupcem je Hirem sultan? Samozřejmě řekl, ale ať dělám, co dělám, marně. Nepřesvědčil jsem ji, sultánko. Ten dům musíte koupit. Musí, jistě, že.
je uprostřed tržnice, s nádvořím zabírá prostor. Mluvil jsem s vrchním architektem a pokud dům nekoupíme, nebude možné komplex bohužel vystavět. Až bude čas, tak půjdeme spolu a promluvím se s tou ženou já. Ano, jak si přejete, sultánko. Hatice? Hirem nechá komplex vystavět na tržnici Avrat. Věděla jsi o tom? Vím o tom. Už teď investovala velké peníze. Jeho výsost odjela. Hirem je v harému sama. Měla si přece vždycky plno řečí. Není už čas se jí zbavit? Mám vše promyšleno, Hatice. Ty jen seď v rohu a sleduj mě. Proč jsi sem přišla? Nechte nás se sultánkou o samotě. Copak, Esmohan, vždyť mě nenávidíš. Stejně tomu nezabráníš. Malko Čoglu se vrátí a já se za něj vdám. Pro někoho, jako jsi ty, jsou to velké sny. A ty, abys ho donutila ke sňatku, nechala ses přistihnout. Když mi to Bálibej vyprávěl, měla jsi vidět jeho výraz. Sultánko? Symbile, jedna z žen na tržnici Avrat nechce prodat dům. Musíme ji rychle přesvědčit. Zařídíme, sultánko, ale... Buďte opatrní. Zvláště ty, Fahrie, nehneš se ode mě na krok. Protože šach sultan a Hatice sultan na tuto chvíli už dost dlouho čekají. Využijí nepřítomnosti výsosti a budou se mě chtít zbavit. Sultánko... Nebojte se, sultánko. Nikdo vám nemůže ublížit. Sultánko... Co je, Symbile? Princ Bejazit tu není. Je nezvěstný. Všechno jsme prohledali. Hned odejdi. Už nikdy za mnou nechoď. Nejsem tvá konkubína, Mihrimach. Se mnou tak mluvit nebudeš. Vypadni. Navážíš se do mě, ale tvá situace je horší. Bálibej tě nechtěl. To musí být potupa pro dceru velkého sultána. Esmohan, nepokoušej mě. A jestli pak víš proč? Proč tě nechtěl? Já ti to řeknu, protože jsem zaslechla, co jsi říkal s panem Násuhem. Bálibej říkal, že si myslí, že jsi ještě dítě. We'll be right back.